Dámy a pánové, prosím, zaujměte svá místa v sále. Vyhlášení začne za 2 minuty. Děkuji. Povstaňte, prosím. Přichází Ústavní soud. Vyslechněte nález Ústavního soudu. Jménem republiky. Ústavní soud rozhodl v plénu složeném z předsedy Josefa Baxy a soudkyně soudců Lucie Dolanské Báňajové, Josefa Fialy, Jaromíra Jirsy, Veroniky Křesťanové, Zdeňka Kýna, Tomáše Lichovníka, Kateřiny Ronovské, Jana Svatoně, Pavla Šámala, Vojtěcha Šimíčka jako soudce zpravodaje, Davida Uhlíře, Jana Wintra, Daniely Zemanové a Jiřího Zemánka o návrhu skupiny poslanců, za níž jedná poslankyně Alena Schillerová, která je zastoupena Davidem Rašovským, advokátem, na zrušení paragrafu 67ca zákona číslo 155/1995 Sbírky o důchodovém pojištění ve znění zákona číslo 71/2023 Sbírky, dále paragrafu 8a zákona číslo 198/1993 Sbírky o protiprávnosti komunistického režimu a o odporu proti němu ve znění zákona číslo 71/2023 Sbírky a paragrafu 2a zákona číslo 357/2005 Sbírky o ocenění účastníků národního boje za vznik a osvobození Československa a některých pozůstalých po nich, o zvláštním příspěvku k důchodu některým osobám, o jednorázové peněžní částce některým účastníkům národního boje za osvobození v letech 1939 až 1945 a o změně některých zákonů ve znění zákona číslo 71/2023 Sbírky za účasti parlamentu jako účastníka řízení a vlády jako vedlejší účastnice řízení takto. Návrh se zamítá. Posaďte se a vyslechněte odůvodnění. Slovo má soudce zpravodaj, soudce Vojtěch Šimíček. Předesílám, že písemné vyhotovení nálezu a odůvodnění je velmi dlouhé, budu se proto snažit hodně zestručňovat. Nicméně i tak potřebuji pro podrobnější odůvodnění několik desítek minut. Zahájím tím, že se pokusím o zjednodušené vysvětlení podstaty rozhodované věci. Zákon o důchodovém pojištění nastavil systém pravidelných a mimořádných valorizací a v případě, který rozhodoval Ústavní soud, se jedná o mimořádnou valorizaci. Podle zákona platí, že mimořádná valorizace se provede za splnění 4 podmínek. Za prvé, růst cen, tedy inflace, dosáhl alespoň 5%. Tento růst se zjišťuje z indexu spotřebitelských cen za domácnosti a indexu spotřebitelských cen za domácnosti důchodců, přičemž se použije ten růst cen, který je vyšší. To se stalo právě i v našem případě. Za druhé, důchody se zvyšují počínaje 5. kalendářním měsícem následujícím po měsíci, kdy růst cen přesáhl 5%. Za třetí, důchody se zvyšují o tolik procent, kolik činí zjištěný růst cen. A konečně za čtvrté, zvýšení důchodu stanoví nařízení vlády, které musí být vydáno do 50 dnů od posledního dne kalendářního měsíce, v němž růst cen dosáhl alespoň 5%. Nyní přecházím k tomu, co se stalo v lednu roku 2023 a vyplývá z dokazování a zjištění soudu. Už ve druhé polovině roku 2022 byly varovné predikce ohledně výše inflace v první polovině roku 2023. Tyto predikce se skutečně potvrdily v lednu 2023, kdy inflace výrazně překročila zákonnou hranici 5%. Tuto skutečnost potvrdilo zjištění Českého statistického úřadu, které bylo zveřejněno 10. února 2023.
Následně vláda připravila návrh zákona, kterým se tato mimořádná valorizace s účinností od června 2023 určila ve výši 2,3% a současně byly důchody navýšeny o 400 korun. Právě tento zákon byl napaden u Ústavního soudu. Jinak řečeno, mimořádná valorizace v červnu 2023 sice byla provedena, avšak ve výrazně nižší výši, než by tomu bylo podle předchozí úpravy platné do března 2023, to znamená nekopírovala výši lednové inflace. Přecházím k tomu, o čem bylo řízení před Ústavním soudem. Navrhovatelka, skupina poslanců 71, spatřovala protiústavnost zákona ve 3 podstatných okolnostech. Já je připomenu a potom je budu analyzovat. První okolnost, údajně mělo dojít ke zneužití stavu legislativní nouze. Za druhé, mělo dojít k opakovanému porušení jednacího řádu při projednávání návrhu zákona, který byl následně vyhlášen pod číslem 71 z roku 23 sbírky. A konečně za třetí, mělo dojít k nepřípustné retroaktivitě, mající za následek porušení legitimního očekávání příjemců důchodu. Nejprve řeknu pár obecnějších poznámek k legislativnímu procesu a k východiskům, které plynou ze setrvalé judikatury Ústavního soudu, zejména proto, protože tam směřují první 2 představené námitky, tedy tvrzené porušení stavu legislativní nouze a opakované porušení jednacího řádu. Především bych rád uvedl, že Ústavní soud se při rozhodování této věci nenacházel na zelené louce. K posuzování ústavnosti legislativního procesu totiž existuje velmi rozsáhlá judikatura. Zdůrazňuji, že od této judikatury se Ústavní soud neodchýlil a plně ji respektoval i v této věci. Z této judikatury je možno ve stručnosti vybrat, že na straně jedné je dán požadavek na dodržování procesních pravidel za účelem dosažení řádného, tedy ústavně souladného rozhodnutí. Na straně druhé platí, že formální vady v legislativním procesu mohou založit protiústavnost zákona pouze tehdy, jde-li o přímé a podstatné porušení jeho pravidel a dosahují ústavně právní intenzity. Není úlohou Ústavního soudu být ochráncem v uvozovkách pouhé zákonnosti parlamentní procedury a jeho ingerence do legislativního procesu je opodstatněna ochranou politického pluralismu, zejména ochranou parlamentní opozice, tedy politické menšiny ve smyslu článku 6 ústavy. Parlamentní menšina musí mít zaručenou odpovídající účast na parlamentních procedurách a možnost kontrolovat vládní většinu. Požadavky na parlamentní diskuzi je třeba vztahovat i na širší veřejnost. Tím je v konečném důsledku naplňována legitimační funkce zákonodárného procesu. Právo poslanců prezentovat stanovisko na parlamentní půdě ovšem není samoučelné a nemá vést k neomezenému uplatňování práva každého jednotlivého poslance. Je proto nezbytné hledat a posoudit rovnováhu mezi legitimními zájmy vládnoucí většiny a parlamentní opozice či politické menšiny. Ve vztahu k institutu stavu legislativní nouze Ústavní soud v minulosti uvedl, že patří mezi zvláštní parlamentní procedury umožňující zkrácení nebo zjednodušení zákonodárného procesu. Jeho využitím jsou fakticky omezeny některé demokratické principy legislativního procesu a proto představuje výjimku z pravidla a pro tuto výjimku musí být v konkrétním případě dán dostatečně závažný důvod, založený na racionálním základě a podložený konkrétními skutkovými okolnostmi, které převažují nad zájmem na projednání návrhu zákona standardním způsobem. Je také významné, že stav legislativní nouze neplyne přímo z ústavního pořádku, nýbrž je součástí pouze zákona. Každé jeho porušení proto nutně nevyvolává protiústavnost takto projednaného a schváleného návrhu zákona. O ústavně souladný stav legislativní nouze půjde tehdy, existuje-li významný důvod
jenž má potenciál ohrozit základní práva a svobody zásadním způsobem, nebo kdy státu hrozí značné hospodářské škody. Musí do takové mimořádné okolnosti, jež se zjevně vymykají běžnému průběhu politických procesů a přináší riziko uvedených kvalifikovaných újem, nebo se musí jednat o okolnost, jakou představují přírodní katastrofy nebo jiné nepředvídatelné události. Stav legislativní nouze je tedy podmíněn existencí mimořádné okolnosti a její intenzitou z hlediska jejího možného negativního důsledku na jednu z obecně vymezených chráněných hodnot, jako jsou práva a svobody občanů, bezpečnost státu nebo ochrana majetku. Mimořádnými okolnostmi, za kterých může být vyhlášen stav legislativní nouze, mohou být jenom takové, které se vymykají obvyklému běhu věcí a z tohoto důvodu jsou i neočekávané, tedy obtížně předvídatelné. Musí do okolnosti typu přírodní katastrofy jako zemětřesení, povodně, bouře, suchá, epidemie, zvlášť závažná havárie nebo také šokové narušení hospodářské či finanční situace státu. Za právně relevantní naopak nelze považovat zhoršení, které je důsledkem vzestupných či sestupných pohybů v rámci hospodářského cyklu, anebo krizi, která byla po dlouhou dobu předvídatelná. Je třeba zvažovat i možné důsledky a jejich intenzitu pro případ, že by zákonodárcův zásah nepřišel včas. Ohrožení či hrozba přitom nemohou mít pouze hypotetickou povahu, ale její existence musí být reálná a bezprostřední. Je tak zřejmé, že pro vyhlašování stavu legislativní nouze musí být současně splněny obě zmíněné podmínky. Za prvé, neočekávatelnost, respektive obtížná předvídatelnost, a za druhé, hrozba značné hospodářské škody. Teď už pomalu přecházím k naší kauze, protože samozřejmě v daném případě nenastaly situace, s kterými počítá jednací řád, čili ohrožení základních práv nebo bezpečnosti státu. Jde-li o pojem škoda, podle judikatury Ústavního soudu nejde o škodu v civilně právním smyslu, ale je třeba ji chápat v širších politických konsekvencích. Za hospodářskou škodu podle dřívější judikatury Ústavního soudu tak lze považovat i zásadní zhoršení stavu veřejných financí, to znamená takové, s ním se stát není schopen vypořádat běžnými prostředky, například využitím rezerv, rozpočtovými škrty či přesuny, aniž by tím zároveň ohrozil plnění jiných společensky významných úkolů. Teď jsem provedl stručnou rekapitulaci dosavadní judikatury Ústavního soudu, která se týká obecných pravidel legislativního procesu a stavu legislativní nouze, a nyní přecházím k aplikaci těchto obecnějších východisek na případ, který jsme právě rozhodli. Nejprve se budu vyjadřovat k uplatněné námitce vyhlášení stavu legislativní nouze a projednání návrhu zákona ve zkráceném jednání. V naší věci mimořádnost situace vyvozuje vláda z toho, že míra inflace v měsíci lednu 2023 neočekávaně dosáhla výše, která zakládala zákonem předpokládanou mimořádnou valorizaci. Značná hospodářská škoda pak podle vlády měla spočívat ve výdaji přibližně 20 miliard navíc, tedy nad rámec stávajících důchodů. Ústavní soud na základě provedeného dokazování konstatuje, že inflace přesahující zákonný limit 5% nastala až v lednu 2023, v prosinci činila 3,1% a meziměsíční růst byl dokonce nulový, přičemž tento údaj zveřejnil Český statistický úřad dne 10. února 2023. Předchozí informace představovaly předpoklady očekávatelného ekonomického a inflačního vývoje, které se následně potvrdily, byť ne zcela. Je proto samozřejmě možno vládě vytknout, že s těmito predikcemi měla pracovat daleko pečlivěji a více je zohlednit při plánování rozpočtových výdajů. Na straně druhé ale Ústavní soud nezjistil, že by vláda porušila některou svoji právní povinnost. Požádanou derogaci napadených zákonných ustanovení nelze totiž pojímat jako jakousi sankci za případnou pomalost či nedostatečnou předvídavost vlády. Oba ministři při jednání Ústavního soudu 10. ledna letošního roku uvedli, že s mimořádnou valorizací důchodů s ohledem na predikce z roku 2022
inflace počítali, nicméně byli zaskočeni její výší, nebo očekávali její nárůst přibližně o 6%. Naplnili by se proto jejich původní předpoklad, pak by byla situace řešitelná přesunem finančních prostředků z vládní rozpočtové rezervy a z rozpočtových kapitol jiných ministerstev, jak se ostatně stalo při předchozích mimořádných valorizacích v předchozím roce. Z hlediska přezkumu prováděného Ústavním soudem je především podstatné, že zákonem předpokládaná skutečnost, to znamená překročení růstu cen o více než 5%, reálně nastala až v lednu 2023 a vláda o něm byla informována oficiálně až dne 10. února 2023. Pořád jsme u té informace Českého statistického úřadu. Pokud proto vláda předložila dne 20. února 2023 sporovaný návrh zákona, nelze toto její počínání považovat za liknavé. Je-li tedy třeba podmínku naléhavosti zkoumaný z hlediska časového úseku mezi vznikem, tedy zjištěním objektivních skutečností, na jejich základě lze usuzovat na potřebu přijetí nové právní úpravy a předložením návrhu zákona, nelze zmíněný časový odstup 10 dnů považovat za nepřiměřeně dlouhý, jenž by mohl indikovat neakceptovatelné otálení vlády. Nelze ani dovozovat, že by snad vláda cíleně vyprovokovala potřebu zrychleného přijetí zákona mimořádnou legislativní proceduru a chtěla tak institut legislativní nouze zneužít. Současně nelze přehlížet, že připravený návrh zákona neměnil míru zvýšení důchodu plošně, nýbrž diferencovaně s cílem významněji zvýšit nízké důchody. Kombinace zvýšení důchodu v procentech a konkrétní paušální částkou byla právě reakcí na konkrétní růst cen. Systém zákonem mimořádné valorizace má na straně jedné výhodu, že se odvíjí od objektivních dat a nezávisí na politickém rozhodnutí vlády. Na straně druhé však nelze po vládě požadovat, aby při zvažovaném snížení této valorizace vycházela pouze z ekonomických predikcí, byť renomovaných institucí, a nikoliv až z oficiálních a potvrzených informací. Ústavní soud vzal za prokázané, že podmínky pro vyhlášení stavu legislativní nouze splněny byly. Podstatné je, že vláda s předložením návrhu zákona nějak neotálela, přičemž cenový vývoj od poloviny roku 2021 byl velmi hektický a v historii České republiky zcela nový. Proto také v průběhu roku 2022 došlo historicky poprvé ke 2 mimořádným valorizacím v červnu a v září, které spolu s řádnými valorizacemi a s dopady zavedení tzv. Výchovného znamenaly dodatečné výdaje důchodového systému téměř o 100 miliard korun. To vedlo i k nárůstu náhradového poměru, tedy podílu průměrného důchodu a průměrné mzdy z dřívějších 40,2% z konce roku 2021 až na 45,8% v roce 2022. Nelze také přehlédnout, že se vláda pokusila nejprve postupovat podle paragrafu 90 odstavec 2 jednacího řádu, tedy tam je zakotven institut vyslovení souhlasu s návrhem zákona již v prvním čtení, nicméně z důvodu odmítnutí tohoto postupu opozicí přistoupila k použití stavu legislativní nouze. V tomto kontextu Ústavní soud také připomíná, že v dosavadní praxi Poslanecké sněmovny není využívání stavu legislativní nouze něčím zcela neobvyklým, protože jenom v tomto volebním období byl použit u 23 návrhů a v předchozím volebním období dokonce u 81 návrhů. V 10 případech však takto projednávaný návrh zákona nakonec nebyl přijat. Toto konstatování Ústavního soudu však samozřejmě neznamená, že by stav legislativní nouze neměl být i nadále používán a vykládán pouze jako výjimka z pravidla a nikoliv jako pravidlo samotné. Lze tak učinit dílčí závěr, že první z podmínek pro postup podle stavu legislativní nouze, tedy podmínka mimořádných okolností ve smyslu obtížné předvídatelnosti skokového nárůstu cen, inflace, v nyní posuzovaném případě splněna byla. Ohledně druhé podmínky, tedy hrozby značné hospodářské škody, Ústavní soud uvádí, že v důsledku nesnížení očekávané mimořádné valorizace by se přímé výdaje ze státního rozpočtu jenom v roce 2023, konkrétně tedy v 7 zbývajících kalendářních měsících, zvýšily o přibližně 20 miliard korun. Tuto okolnost je přitom třeba nazírat v celkovém kontextu mandatorních výdajů
a zejména salda důchodového účtu, protože samozřejmě mimořádná valorizace se trvale projevuje v osobním vyměřovacím základu. Také v kontextu nepříznivého demografického vývoje a rostoucí celkové výše státního dluhu. Jinými slovy vyjádřeno, v daném případě nejde v uvozovkách pouze o tuto částku necelých 20 miliard, nýbrž především o celkovou tendenci dalšího zvyšování salda důchodového účtu. Rovněž z důvodové zprávy k přezkoumávanému návrhu zákona plyne, cituji, zvýšení důchodu v mimořádném termínu v podobě podle současného právního stavu by znamenalo zvýšení výdajů státního rozpočtu na dávky důchodového pojištění v roce 2023 o 34,4 miliard korun, v roce 2024 o dalších 58,8 miliard korun. Přitom již bez zvýšení důchodu v mimořádném termínu v červnu 2023 je předpokládán deficit bilance důchodového účtu z důvodu vysokých valorizací důchodu v roce 2022, které předběhly vysoce růst mezd okolo 60 miliard korun. Konec citace. V průběhu ústního jednání ministr financí zdůraznil, že klíčovým důvodem pro projednání návrhu zákona ve stavu legislativní nouze nebyla samotná okolnost jednorázového výdaje ze státního rozpočtu ve výši necelých 20 miliard korun v červnu roku 2023, nýbrž předpokládaný dlouhodobý a kumulovaný dopad tohoto opatření, který by ve svém důsledku, tedy bez dalších změn právní úpravy důchodového pojištění, mohl v delším časovém horizontu představovat až částku 400 miliard korun. Jakkoliv je tato částka samozřejmě jen čistě teoretická, protože vychází z toho, že by neproběhly žádné další legislativní změny, hrozící dopady v kratším časovém období jsou naopak zcela reálné. Další podstatnou okolností, ze které je patrno, že v daném případě nebyl stav legislativní nouze vyhlášen protiústavně, je fakt, že v jeho důsledku nedošlo k zásadnímu omezení práv poslanců opozice, aby se k projednávanému návrhu zákona vyjádřili a veřejně zaujali svůj postoj. K této otázce se Ústavní soud vyjádří za chvilku a nyní proto postačí uvést, že i v rámci zkráceného projednávání návrhu zákona mu Poslanecká sněmovna věnovala 12 dnů, z toho na plénu 5 dnů a diskuze tam trvala přibližně 95 hodin, respektive přibližně 67 hodin čistého času. Tuto dobu využili k vystoupení prakticky výhradně poslanci opozice. Z obsahu rozpravy je patrno, že se z části jednalo o takzvanou parlamentní obstrukci, k tomu se také dostanu. Návrh zákona byl projednán a ve zkráceném a zúženém připomínkovém řízení a z nesouhlasných stanovisek různých institucí je dostatečně zřejmé, že s ním byla zainteresovaná veřejnost seznámena. Situace nyní rozhodované věci se proto podstatně odlišuje od případů jiných, kdy v minulosti Ústavní soud ve vyhlášení stavu legislativní nouze shledal protiústavnost. V podrobnostech odkazuji na písemné odůvodnění tohoto nálezu, kde jsou právě tyto odlišnosti podrobně popsány. Ústavní soud dále uvádí, že samotná podstata návrhu zákona nebyla nikterak rozsáhlá ani složitá. Ve skutečnosti se totiž jednalo o 3 ustanovení různých zákonů, jejichž společným jmenovatelem bylo snížení zákonem nastavené valorizace důchodu, respektive příplatku k nim. Jakkoliv Ústavní soud nehodlá bagatelizovat závažnost navrženého zákona a ani obtížnost vyhodnocení jeho bezprostředních a dlouhodobých dopadů na státní rozpočet, v daném případě nespočíval zásadní problém v tom, že by poslanci objektivně potřebovali dlouhou dobu k nastudování složité materie navrženého zákona, že by si k tomu museli opatřit odborná stanoviska nebo konzultace, nebo že pouze v řádném legislativním procesu by bylo možné očekávat, že se skutečně dopodrobna seznámí s řešenou problematikou. Tento případ je odlišný. Sporná otázka byla srozumitelná, byla podrobně diskutována v Poslanecké sněmovně i ve veřejném prostoru a v médiích a ve skutečnosti šlo především o to, jakým způsobem bude politicky rozhodnuta. Ústavní soud tak dospěl k dílčímu závěru, že v daném případě projednáním návrhu zákona ve stavu legislativní nouze nedošlo k tvrzenému porušení článku 1, odstavec 1 a článku 6 ústavy a ani článku 22 listiny. Dostávám se ke druhému okruhu námitek, a to jsou námitky, které se týkají tvrzeného porušení jednacího řádu. Navrhovatelka namítá opakované porušení práv sněmovní menšiny,
ve velké intenzitě opakovaně a svévolně vládní většinou, což podle ní zakládá, cituji, nezhojitelnou protiústavnost. Ústavní soud souhlasí s navrhovatelkou potud, že parlamentní opozice musí mít zaručena práva zaručující odpovídající účast na parlamentních procedurách, která ji umožňuje vykonávat nad vládnoucí většinou dozor a kontrolu. Jednotliví poslanci musí mít skutečnou možnost seznámit se s obsahem předloženého návrhu zákona, posoudit jej a zaujmout k němu stanovisko v rámci jeho projednávání v příslušné komoře parlamentu nebo v jejich orgánech. K tomu jí musí být také poskytnut dostatečný časový prostor. Na straně druhé, tato práva poslanců nejsou samoučelná, neboť význam diskuze spočívá v možnosti konfrontace názorů napříč politickým spektrem a nikoli v neomezeném a samoučelném uplatňování práva každého jednotlivého poslance. Porušení jednacího řádu proto může mít ústavně právní rozměr za předpokladu, není-li v jeho důsledku umožněno parlamentní menšině se k obsahu návrhu zákona kvalifikovaně vyjádřit. Po pečlivém seznámení se s obsahem stenoprotokolu z projednání nyní napadeného návrhu zákona Ústavní soud ale konstatuje, že schůze Poslanecké sněmovny trvala od 28. února do 4. března 2023, to znamená 5 jednacích dnů. Jednací dny probíhaly kontinuálně i ve večerních a nočních hodinách. Schůze samotná trvala více než 95 hodin, přibližně 67 hodin čistého času bylo věnováno samotné debatě mezi poslanci navzájem a taktéž mezi poslanci a zástupci vlády. Jen například předseda opozičního hnutí SPD Tomio Okamura hovořil v této věci déle než 7 hodin. Předseda opozičního hnutí ANO Andrej Babiš vystoupil s projevem o délce přibližně 200 minut a také s dalšími projevy. Předsedkyně poslaneckého klubu hnutí ANO Alena Schillerová měla taktéž více než hodinový projev. Z obsahu vyjádření některých předních opozičních poslanců lze přitom učinit závěr, že jejich vystoupení měla cílený obstrukční charakter. Například Tomio Okamura uvedl, cituji, no ještě bych tady poznamenal, že já se samozřejmě hlásím k tomu, že obstruujeme tento zákon a že se snažíme vám do toho hodit vidle tak, aby to okradení důchodců vám neprošlo. Samozřejmě, že to tak je. Konec citace. Alena Schillerová uvedla, cituji, my jsme tady mohli absolvovat 3 standardní čtení, nemusela jsem tady mít spacák, který se stal symbolem této obstrukce a já se k ní hrdě hlásím. Konec citace. Je tedy zřejmé, že jednotliví poslanci měli dostatek času se k předmětu zákona vyjádřit a navrhovatelce nelze přisvědčit v tom, že by parlamentní menšině nebylo vládní většinou umožněno se vůči návrhu zákona vymezit. Právě naopak. Časové penzum na to bylo dostatečné, zvlášť vezme-li Ústavní soud v úvahu, že obsahem návrhu zákona byla jednoduchá novela 3 právních předpisů, nikoliv právní předpis s 1000 paragrafy, nešlo o žádný kodex, u kterého teprve by se dala očekávat i několika týdenní parlamentní diskuze. Proto Ústavní soud považuje za dostatečný i časový prostor pro komunikaci zákona navenek. Má tedy za to, že nebyla dotčena kontrolní, tedy legitimační funkce parlamentního procesu, nejen směrem dovnitř, tedy vůči aktérům legislativního procesu, ale ani navenek vůči veřejnosti. Parlamentní opozice ostatně o racionální diskurs ani zájem neměla a prostřednictvím svých lídrů jasně deklarovala, že účelem jejich vystoupení je přijetí návrhu zákona obstruovat. Nelze proto tvrdit, že jí bylo odepřeno právo se k návrhu zákona vyjádřit z důvodu nedostatku času, když čas, který k tomu dostala, využívala ke zjevným obstrukcím, to znamená k něčemu jinému než věcnému projednání návrhu zákona. Takové jednání tak samo o sobě popírá tvrzení uvedená v návrhu, že jí parlamentní většina znemožnila se k obsahu návrhu zákona vyjádřit. Využila-li totiž opozice čas určený k projednání návrhu k obstrukčnímu jednání, nemůže se současně dovolávat toho, že její čas k projednání návrhu zákona nebyl dopřán. Jakkoliv proto opozice může oddalovat či blokovat rozhodnutí přijímaná parlamentní většinou, nemá zneužívání tohoto práva vést k oslabení či znemožnění efektivního výkonu moci. Je proto zapotřebí, aby jednotlivým obstrukčním či blokačním právům parlamentní opozice odpovídaly určité povinnosti a odpovědnost za jejich výkon. Smyslem zákonodárného procesu je totiž projednání a schválení nebo zamítnutí návrhu zákona, nikoliv oddalování jeho přijetí a obstrukce vedoucích k paralýze tohoto procesu. Jak již Ústavní soud uvedl v minulosti, obstrukce může kvalifikovat i jako zneužití práva a zneužití parlamentní procedury.
Zkráceně vyjádřeno, většina má právo vládnout a menšina musí mít reálnou možnost vyjádřit svůj názor a nesmí za to být nějak postihována. Racionální diskurs je jedním ze základních předpokladů kvalitních výsledků legislativní činnosti a funkce parlamentu jako zprostředkovatele společenských zájmů a legitimního vládnutí. Ústavní soud proto nevidí žádný důvod, proč by měl poskytovat politické menšině ochranu tam, kde svých práv plynoucích z jednacího řádu využívá k jinému účelu, než pro který do něj byla zakotvena, jako mu to bylo nyní. Ani tato námitka proto není důvodná. Dostávám se už od těch procedurálních námitek k námitkám věcným, které se týkají samotného obsahu napadených zákonných ustanovení a tady samozřejmě klíčová je námitka retroaktivity. K tomu Ústavní soud obecně uvádí, že k definičním znakům právního státu patří princip právní jistoty a ochrany důvěry občanů v právo. Jejich součástí je zákaz retroaktivity, tedy zákaz zpětné účinnosti právních norem. Obecně platí, že zatímco pravá retroaktivita je obecně nepřípustná, nepravá retroaktivita je nepřípustná pouze výjimečně a teprve tehdy zasahuje-li zásadně do legitimního očekávání občanů a důvěry v právu. To je velmi důležitá věta, ještě jednou přečtu. Pravá retroaktivita je obecně nepřípustná, nepravá retroaktivita je neakceptovatelná jenom za určitých podmínek. Při posuzování toho, zda je nepravá retroaktivita výjimečně nepřípustná, se poměřuje cíl, který zákonodárce sledoval a prostředky, které k dosažení cíle zvolil, se zklamanou důvěrou občanů v právo. V souvislosti se změnami v právní úpravě důchodového pojištění zákonodárce musí brát na zřetel především článek 30 odstavec 1 listiny, který zakotvuje základní právo na přiměřené hmotné zabezpečení. Jde o takzvané sociální právo, přičemž jeho konkrétní podobu určí zákon a také se lze tohoto práva domáhat pouze v mezích tohoto prováděcího zákona. Zákonodárce má proto poměrně široký prostor pro uvážení, jaký obsah tomuto základnímu právu propůjčí, nevybočí-li přitom z ústavně právních limitů, v nichž klíčové místo zaujímá požadavek na zachování samotné podstaty tohoto základního práva. Ústavní soud zdůrazňuje, že nehodnotí fiskální správnost nebo sociální spravedlnost kroku vládní většiny, která z ekonomických důvodů zabránila takovému zvýšení důchodu, jaké zákon o důchodovém pojištění ve znění účinném do 19. března 2023 předpokládal. Ústavní soud hodnotí, zda změna právní úpravy obstojí z hlediska základních principů právního státu, a to principu právní jistoty, zejména principu ochrany důvěry jednotlivce v právo, a z ní se odvíjejícího zákazu zpětné účinnosti zákona, jakož i základních práv a svobod dotčených fyzických osob, tedy příjemců důchodu. V naší věci navrhovatelka tvrdí, že právní nárok na mimořádnou valorizaci důchodu vznikl již ke konci ledna 2023, a to přímo ze zákona, a následné vydání prováděcího předpisu, tedy nařízení vlády, pouze deklarovalo parametry valorizace stanovené přímo zákonem. S tímto výkladem se však Ústavní soud nestotožňuje. Za problematické považuje Ústavní soud především tvrzení navrhovatelky, která vznik právního nároku dovozuje již ze samotné právní skutečnosti, jež nastává okamžikem splnění podmínek stanovených zákonem. Konstrukce zákonné úpravy podle Ústavního soudu je přitom jiná. Samotná okolnost zjištění růstu cen nad 5% ještě sama o sobě nezakládá právní nárok na odpovídající mimořádnou valorizaci důchodu, nýbrž teprve iniciuje valorizační proces, který je završen vydáním nařízení vlády. Jeho výsledkem je poté následná výplata důchodu ve valorizované výši, posunutá v čase od momentu zjištění, že budou pro provedení mimořádné valorizace dány důvody. Jinak řečeno, právní nárok, který v sobě zahrnuje i právo na soudní ochranu, vzniká až tímto následujícím 5. kalendářním měsícem, kdy bude tento mimořádně valorizovaný důchod splatný, a to na základě určení konkrétní minimální částky
o kterou budou jednotlivé důchody zvýšeny, stanovené prováděcím předpisem. Z právě uvedeného samozřejmě nevyplývá, že by samotné určení měsíce, od kterého se odvozuje následně stanovené mimořádné zvýšení důchodu, bylo bez právního významu. Tento význam spočívá především v tom, že za prvé z takto zjištěného růstu cen se odvozuje konkrétní zvýšení procentní výměry důchodu a za druhé začíná běžet lhůta pro vydání prováděcího právního předpisu podle zákona 50 dnů od posledního dne kalendářního měsíce, v němž růst cen dosáhl alespoň 5%. A za třetí konečně stanoví, od kterého kalendářního měsíce bude důchod v důsledku provedené mimořádné valorizace zvýšen. Z uvedeného nicméně současně plyne, že určení měsíce, od něhož se odvozuje následně stanovené mimořádné zvýšení důchodu, ještě nepředstavuje vznik právního nároku na jeho výplatu, ten totiž vzniká teprve z platnosti konkrétní dávky. Jestliže zákonodárce ještě před vznikem tohoto právního nároku nyní napadeným zákonem snížil výši této jinak obecně předpokládané mimořádné valorizace, nejednal nepřípustně retroaktivně v tom smyslu, že se nedopustil pravé retroaktivity, kterou, jak jsem řekl před chvilkou, je obecně nepřípustná. K zákonné povinnosti vlády vydat právní předpis, prováděcí tedy nařízení, Ústavní soud uvádí, že není na vůli vlády, zda tento předpis vydá či nikoliv, nýbrž její povinností je, nastanou-li zákonem stanovené podmínky pro mimořádné zvýšení důchodu, konat a jeho vydáním valorizaci dovršit. Obsahem prováděcího předpisu je stanovení konkrétních parametrů zvýšení důchodu, předvídaných ale přímo zákonem. Za této situace Ústavní soud zastává názor, že kdyby vláda této své povinnosti z jakéhokoliv důvodu ve stanovené lhůtě nedostála, nemohlo by to mít žádný vliv na později vzniklou povinnost státu vyplatit důchod jeho příjemci v zákonem předpokládané výši, respektive pojištěnec by mohl svůj nárok na důchod v takové výši uplatnit úspěšně u soudu. Pokud by tedy vláda zůstala nečinná a trvající příkaz zákonodárce nerespektovala, dopustila by se protizákonného opomenutí a dotčené subjekty by se proti tomuto opomenutí mohly domáhat i soudní ochrany, včetně následného přezkumu v řízení před Ústavním soudem. O pravou retroaktivitu by šlo teprve tehdy, vyplatil by stát nebo aspoň vyměřil vyšší důchody a pak je od příjemců důchodu vybral zpět, nebo by je sice nevyplatil, ale byl by s výplatou důchodu v prodlení, či měl alespoň nedospělou pohledávku, protože důchody se vyplácí dopředu v běžném měsíci. Takto by teprve zasáhl do uzavřeného děje. V posuzovaném případě však šlo o výši důchodů budoucích. Nešlo tedy o pravou retroaktivitu, nýbrž jenom o retroaktivitu nepravou, která a priori, jak už jsem také řekl, není nepřípustná. I ta ovšem může být nepřípustným zásahem do legitimního očekávání a proto se Ústavní soud zabýval otázkou legitimního očekávání příjemců důchodu. K tomu by mělo velmi nahlas zaznít, že Ústavní soud nemá žádné pochybnosti v tom ohledu, že samotný zákon o důchodovém pojištění založil u pojištěnců legitimní očekávání, že v důsledku inflace nedojde ke snížení jejich reálných důchodů, které dostávalo konkrétní podobu i s ohledem na veřejně prezentované informace a predikce o výši inflace ve druhém pololetí roku 2022. Z nich bylo možné vyvodit, že se blíží okamžik, kdy bude třeba přistoupit k další valorizaci, která bude mít významné dopady na státní rozpočet. Toto legitimní očekávání bylo posíleno především tím, že dne 31. ledna 2023 došlo ke splnění zákonných podmínek, to znamená, došlo k výraznému překročení 5% hranice inflace. Na základě oznámení míry inflace Českým statistickým úřadem dne 10. února 2023 pak bylo možno objektivně už najisto postavit i konkrétní výši této valorizace, čímž zmíněné legitimní očekávání dostalo zcela konkrétní podobu. Dlužno však zopakovat, že obsahem tohoto oznámení je údaj o inflaci, což je jen právní skutečnost, se kterou zákon spojoval příslušné právní důsledky.
Tímto okamžikem tedy ještě nevznikl právní nárok příjemců důchodu na mimořádnou valorizaci. Přijetím napadeného zákona 71/23 sbírky došlo k ukončení legitimního očekávání příjemců důchodu založeného předchozí právní úpravou. Tento okamžik má význam z hlediska posouzení, zda zákonodárce provedl příslušnou změnu s takovým časovým předstihem, aby neporušil princip oprávněné důvěry jednotlivců v právo, v jeho stabilitu. V opačném případě by šlo o nepřípustný zásah do legitimního očekávání. Jak již bylo zmíněno, zákonodárce změnil právní úpravu ještě předtím, než příjemcům důchodu vznikl subjektivní veřejnoprávní nárok na výplatu vyšší měsíční výše důchodu, a to s určitým předstihem. Zákon 71/23 byl schválen v Poslanecké sněmovně 4. března 23, v Senátu 8. března 23, prezident ho podepsal 16. března 23 a nabyl platnosti a účinnosti publikací vyhlášení ve Sbírce zákonů 20. března, přičemž jak původní, tak i nový nárok by vznikl až v červnu roku 23. Lze tak učinit dílčí závěr, že v daném případě skutečně došlo v určité míře k zásahu do legitimního očekávání příjemců důchodu. Nicméně toto legitimní očekávání bylo poměrně krátké a nejpozději skončilo dne 20. března 23, kdy se stal zákon 71 platným. Při posuzování ústavnosti je rovněž třeba vzít v úvahu, že oblast důchodového zabezpečení představuje značně specifickou materii, kdy dochází k napětí mezi legitimním očekáváním a zájmem příjemců důchodu na straně jedné a veřejným zájmem na právní úpravě, která by odpovídala aktuálním společenským poměrům a ekonomické situaci státu, s ohledem na něž se již jednotlivec nemůže spoléhat na neměnnost, absolutní neměnnost právního řádu. Jde-li konkrétně o snížení valorizace důchodu, to je obecně přípustné, nicméně i pro ně existují určité limity, mezi které patří vedle principu rovnosti a proporcionality i princip důvěry jednotlivce v právo. V této souvislosti možno připomenout i judikaturu Evropského soudu pro lidská práva, opět odkaz spisové značky data rozhodnutí jsou uvedena v písemném odůvodnění tohoto nálezu. Z této judikatury plyne, že dokonce ani snížení důchodu nutně nevede k porušení závazků plynoucích z Evropské úmluvy. Takový zásah ale musí být proveden na základě právních norem, které jsou v souladu s vnitrostátním právem, jsou dostatečně dostupné, určité a předvídatelné a musí sledovat legitimní cíl. Podstata nyní posuzované věci přitom nespočívá v tom, že by došlo k nominálnímu snížení důchodu, nýbrž v tom, že sice došlo k jejich mimořádnému navýšení, avšak nikoli ve výši, která by podle původních pravidel odpovídala zjištěnému růstu cen. Z hlediska úmluvy přitom logicky nelze klást na snížení valorizace důchodu přísnější pravidla, než jaká by platila pro snížení důchodu samotných. K tomu ústavní soud ale jedním dechem uvádí, že navzdory judikatuře SLP rozhodně neplatí, že je ústavně přípustné jakékoliv snížení důchodu a v tomto ohledu zejména zdůrazňuje, že právo na přiměřené hmotné zabezpečení ve stáří je třeba vykládat v kontextu práva na zachování lidské důstojnosti. Došlo-li by proto ke snížení důchodu v míře, která by zasahovala do nepodkročitelných základů lidské důstojnosti, jednalo by se o opatření zcela zjevně protiústavní. Tato situace ale nyní nenastala. V případě tvrzeného zásahu do legitimního očekávání cestou nepravé retroaktivity ústavní soud posuzuje cíl, který zákonodárce sledoval, a poměřuje se zklamanou důvěrou občanů v právo. Jde o jakousi modifikaci testu proporcionality. Důvodem přijetí nyní přezkoumávaného zákona bylo zabránit zhoršení finanční situace státu, konkrétně zvýšení deficitu důchodového účtu a potažmo zvýšení schodku státního rozpočtu, z něhož musí být daný deficit financován. Záměr zákonodárce konsolidovat veřejné finance a postupně snižovat rozpočtový deficit a s tím související zadlužení je třeba z hlediska ústavnosti akceptovat jako zcela legitimní cíl. Stabilita a vyrovnanost státního rozpočtu a veřejných financí ostatně nejsou jenom cílem politickým,
nýbrž jedná se o právní povinnost plynoucí ze zákona o rozpočtové odpovědnosti. Tento cíl ostatně vnímá Ústavní soud i v kontextu této věci, a to tak, že konsolidované veřejné finance jsou v zájmu především sociálně slabších a zranitelných osob, protože právě ty jsou do značné míry závislé na pomoci ze státního rozpočtu. Ústavní soud dále vychází z toho, že prostředek, který za tímto účelem zákonodárce zvolil, je nepochybně způsobilý snížit výdaje státu a může tak mít pozitivní dopad na jeho hospodaření. Otázka, jaká má být míra zadlužení státu nebo jakým způsobem mají být důchody financovány, je přitom plně v rukou státu, nicméně nikoli v soudní moci. Proto také Ústavní soud nepřijímá ani námitku navrhovatelky ohledně jednorázovosti a zjevné účelovosti zvoleného opatření. Zmíněná jednorázovost byla totiž ve svém důsledku pro příjemce důchodu výhodnější než například úplné zrušení systému automatismu při mimořádných valorizacích. Ad absurdum. Pokud by Ústavní soud skutečně přisvědčil této námitce, zřejmě by měl jako ústavně souladné akceptovat řešení, které by tento systém zcela odstranilo, což si zřejmě ani navrhovatelka sama nepřeje. Ústavní soud nespatřuje ústavní deficit ani v tvrzené zjevné účelovosti opatření, protože sledovaný účel, tedy částečná konsolidace veřejných rozpočtů, shledal ústavně souladným. V obecné rovině lze ostatně uvést, že pojmovým znakem každého právního předpisu je jeho účel, jinak by totiž postrádal rozumný smysl. Ústavní soud připomíná, že jeho úkolem není hledat konkrétní řešení, kterými by mělo dojít ke konsolidaci veřejných financí, respektive ke snížení salda důchodového účtu. Toto rozhodování totiž vůbec nepřísluší orgánu moci soudní, neboť se jedná primárně o politická rozhodnutí, byť samozřejmě s ekonomickými, sociálními a dalšími dopady. A tato opatření musí být provedena formou legislativní a exekutivní, k tomu určenými orgány disponujícími rovněž odpovídající odbornou kapacitou. Jiná věc je, že prohlubující se deficit na důchodovém účtu a především nezbytnost zásadní důchodové reformy, jak plyne z prognóz demografického vývoje a navazujících ekonomických analýz, jsou skutečnosti známé této i předchozím vládám, jakož i široké veřejnosti již několik desetiletí. A přesto na tyto velmi varovné údaje politická reprezentace odpovídajícím způsobem nereaguje. Dlouhodobá ignorace demografického vývoje a s tím související prohlubující se deficit důchodového účtu přitom negativně dopadne na budoucí generace, na jejich právo na podporu státu a důstojný život v důchodovém věku. Rovněž v tomto kontextu Ústavní soud shledal napadený zákon, který směřuje k částečné konsolidaci veřejného rozpočtu a nenavyšování salda důchodového účtu za ústavně souladný. Jde-li o intenzitu dotčení důvěry v právo, Ústavní soud ji nehodlá nějak podceňovat. Napadeným legislativním opatřením skutečně bylo do určité míry zasaženo do legitimního očekávání přírůstku vlastnického práva, které je také ústavně chráněno. Nelze ani pominout, co bylo účelem původní právní úpravy, tedy nastane-li mimořádná situace, kdy cenový růst přesáhne určitou úroveň, tento má být adekvátně kompenzován, byť s určitým zpožděním, tedy tak, aby se reálný důchod nesnížil a neklesla životní úroveň příjemců důchodu. Na straně druhé ale nelze přehlížet celkový kontext věci. Napadená zákona ustanovení totiž nevedla k nominálnímu snížení již existující výše přiznaných důchodů, ani k jejich zmrazení, jak se tomu ve stejném období stalo u jiných kategorií výdělečně činných osob, nýbrž vedla v uvozovkách pouze k mimořádné valorizaci důchodu v nižší než předem předpokládané výši. Dále je třeba vidět celkovou tendenci vývoje výše důchodu, která je jednoznačně vzestupná a jak již bylo zmíněno, v průběhu roku 2022 došlo ke 2 mimořádným valorizacím důchodu, které spolu s řádnými valorizacemi a s dopady zavedení tzv. Výchovného znamenaly výrazné dodatečné výdaje důchodového systému, což vedlo i k již jednou zmíněnému nárůstu náhradového poměru ze 40,2% z konce roku 2021 na 45,8% v roce 2022, čili mluvím o poměru mezi průměrnou mzdou a průměrným důchodem. Rovněž s ohledem na tento celkový kontext proto nelze dovodit,
že by napadené opatření bylo způsobilé zasáhnout podstatu základního práva na přiměřené hmotné zabezpečení ve stáří podle článku 30 odstavec 1 Listiny. Z důvodu zprávy k návrhu zákonu se ostatně podává, že legislativní opatření bylo zvoleno tak, tedy došlo k té kombinaci procentního a nominálního zvýšení důchodů, že ve svém důsledku bylo dokonce výhodnější pro příjemce nejnižších důchodů, protože původní důchod modelově 8 000 korun byl navýšen o částku 456 korun, zatímco podle napadeného zákona o 492 korun. Je proto zřejmé, že vláda zvažovala sociální dopad nové zákonné úpravy a snažila se nerozevírat nůžky mezi nejnižšími a nejvyššími důchody a naopak tento rozdíl snižovat, což Ústavní soud považuje za zcela legitimní. Nešlo tedy o tupý plošný škrt, nýbrž o promyšlené opatření adresně reagující na příjemce důchodu v různých hladinách přiznaných dávek. Pro minimalizaci negativních dopadů do sociální situace příjemců důchodu v konkrétních případech je ostatně určen adresný systém státní sociální péče, zejména příspěvek na bydlení, což považuje Ústavní soud rovněž za významný argument. Ústavní soud uzavírá, že pro přijetí zákona 71 byl dán silný veřejný zájem a zákonodárce svým postupem s ohledem na celkový kontext věci zásadně neporušil princip ochrany důvěry jednotlivce v právní řád. Jakkoliv Ústavní soud připouští, že skutečně došlo k zásahu do legitimního očekávání příjemců důchodu, šlo o zásah, který byl s ohledem na popsané okolnosti proporcionální a tedy i ústavně souladný. Současně nelze ani dovodit, že by napadený zákon zasáhl do podstaty základního práva podle článku 30 odstavec 1. Proto Ústavní soud návrh na zrušení napadených ustanovení zamítl jako nedůvodný. Ústavní soud dodává, že velmi intenzivně vnímá nelehkou situaci, v níž se aktuálně nacházejí někteří příjemci důchodu jako zranitelné osoby. Současně si je vědom specifik skladby životních nákladů důchodců a intenzivního dopadu inflace právě na ně. Je však také třeba vidět, že vlivem minulých opakovaných zvýšení důchodu dopadá na příjemci důchodu ve smyslu celkové socioekonomické skupiny přeci jen relativně méně intenzivně než na některé jiné skupiny obyvatel. Zároveň je však třeba i nazírat i v rámci mezigenerační solidarity, tedy solidarity současných příjemců důchodu s dalšími generacemi, z jejichž odvodu se důchodový systém nyní financuje a financovat bude. I oni nahlížejí s důvěrou v právo a v ústavní instituce, určující jeho parametry, že tento systém bude fungující i v době, kdy se z plátců pojistného stanou příjemci důchodu. Je proto dán společný zájem na tom, aby systém důchodového pojištění jako celek byl vyvážený, spravedlivý a udržitelný nejen aktuálně, ale i v budoucnosti. Jeho jinak jistě žádoucí právní a institucionální stabilita nesmí ovšem odůvodňovat nečinnost odpovědných orgánů, které by ignorovaly nepříznivý demografický, ekonomický a sociální stav a vývoj společnosti a na tomto poli rezignovaly na provedení potřebných systémových změn. Děkuji. Zbývá dodat, že pro nález hlasovalo 12 soudců. Odlišné stanovisko podle paragrafu 14 zákona o Ústavním soudu uplatnili samostatně soudci Josef Fiala, Jan Svatoň a Pavel Šámal. Proti rozhodnutí Ústavního soudu se nelze odvolat. Řízení před Ústavním soudem je tímto skončeno. Povstaňte, prosím.